Duben 2024 by měl být jedním z nejaktivnějších měsíců roku 2024. Ve skutečnosti dubnový kolotoč začal již 20. března, tedy okamžikem, kdy slunce vstoupilo do znamení Berana a přineslo nám začátek nového astrologického roku, který byl doprovázen náročnými astrologickými aspekty. Období Berana probíhá od 20. března do 19. dubna a primárně bude probíhat spolu s retrográdním Merkurem, a tak na začátku dubna nemusí být zahájení nových projektů úspěšné. V prvních 10 dubnových dnech budou mnozí z nás zpětně reflektovat své zážitky a vzpomínat na minulost. Zatmění slunce nám přinese velkou zátěž na naši psychiku a celkovou pohodu. Naše zdraví bude v tomto čase vyžadovat naši zvýšenou pozornost. 8. dubna nás čeká úplné zatmění slunce v Beranu. Toto zatmění přímo navazuje na témata prstencového zatmění ze 14. října 2023. Toto zatmění slunce bude také doprovázeno konjunkcí Saturnu s Marsem, které sice bude úplně přesné až 10. dubna, nicméně již 8. dubna bude velice aktivní. Tato konjunkce v době zatmění je velice vzácným, avšak spíše negativním znamením. Je důležité si uvědomit, že účinky zatmění slunce mohou trvat měsíce nebo dokonce roky. Úplné zatmění slunce v Beranu 8. dubna 2024 by tedy mohlo vytvářet řadu významných událostí a změn v celosvětovém měřítku. 10. dubna nás pak čeká přesná negativní konjunkce Mars-Saturn v Rybách. Někteří lidé se během této doby setkají tváří v tvář svým démonům, strachům a úzkostem, zatímco jiní budou sledovat, jak se jejich sny stávají živějšími a barevnějšími. Mars ve znamení Ryb obecně není příznivcem agrese, raději jedná skrytě, nepřímo, často za použití manipulativních technik. Jakmile se planeta Mars nachází v Rybách, často v tomto období dochází k mnoha zákulisním hrám, schůzkám, dohodám, jejichž výsledky se dozvíme později. Mars v Rybách, tedy ve vodním znamení, může způsobovat silné záplavy, jelikož v Rybách bude aktivně spolupracovat se Saturnem, který je také nyní ve znamení Ryb. Mars na své cestě znamením Ryb nebude mít jediný negativní aspekt, pokud tedy za negativní aspekt nebudeme považovat konjunkci Marsu se Saturnem. Na základě tohoto aspektu lze očekávat zavedení některých omezení ze strany státu. Tento den bude úspěšnější pro znamení Ryb, Raka, Štíra, Býka a Kozoroha. Další důležité datum nás čeká 21. dubna, kdy se spojí Jupiter s Uranem a jedná se o aspekt, který do našich životů přinese nové změny ve finančním sektoru, nové technologie, vylepšení fungování umělé inteligence či větší nervozitu ve společnosti.